Čus, tady Virtus. Máme tady další pokračování z hry SnowRunner. Z módu Borovic. A já teď koukám, kde ono, to je asi tady hned vedle ty garáže, teda jo. Nahradní díly, které se mě teď nezobrazují, protože mám dodat jako druhý. A jako první mám tady mít náhradní díly, teda jako první mám dodat betonový desky. Takže náhradní díly. Šup. Nezležel jsem zvuk. Ukládání. A teď teda musíme koupit nějaký přívěs obyčejný. Stačí fakt obyčejný. Jo. Nic extra nepotřebujeme. Jo, já mám silniční převodovku. No, abychom jeli rychleji, že jo. A tak prodej přívěsu, hele. Čekej, tohle nechci, jo. Ten nechci, protože ten se klouže jako tirit. A tady máme vanilkovej s těma hletěma. Ale já bych si spíš koupil nějaký ten z těch modů. Přívěs. Nechci návěs, ale přívěs. Nějaký ten. Ten. To nevím, na co je, ten je takový divný. No, prej s bočnicema, haha. Já chci s bočnicema, ale ne takový, co mi tady strkáte a podstrkujete, jo. Já chci prostě ten. Ten je dlouhý, já chci klasický. Ten je na tři pozice, ten je k ničemu, ten je na dvě. Návěs nechceme, my chceme celá obyčejný. Kde je ten hajzl? Hele, ten je na tři, ten nechci. Ten je na dvě. To je taky aspoň na pět, ne? Jeden slot, ano. Vypadá legračně. Podvalník. Ty vole, kde je? To je až úplně dole, ne? Někde. Krucinál. Tady je. To je on. On má teda jenom 200 bodů na opravy, ale tak aspoň něco, že jo? Tak a svištíme pro ty betonové desky. My jsme je tam odvezli. Menší zdrženíčko. No a zatím teda, když jsem na to koukal, tak já to nějak zbytečně komplikovat nebudu, protože bych se v tom akorát tak zamotával, že bych jezdil vláček, takže na to prďanku. Teda ty taky hezky voleješ, no. Jako práporek. Ten je štěstí, ty vole. Myslím, že ten se chová normálně, nic, ale nechová, chová se též debilně. Pink, vole. Tak. Tady vezmem ty desky a doufám, že už to tak kocky vlád za mnou nebude. Správa nákladu, betonové desky na přívěs Einzwei. Karel nese asi čaj a my vyrazíme na dlouhý vejlet, na druhou mapu zase to samý plně modrým jako minule. S touhle převodovkou to bude asi trošku horší v terénu. Ale ještě jsem teda aspoň dokoupil ten náhon napředek. Tak se ukáže, jak to bude. To mělo jít samozřejmě líp, že jo, než to za dokolka. To budu muset taky kopnout do garáže a dát tomu náhon napředek, protože to jinak prostě v terénu to je
tragédie. Že jo. Tak, už se nám tady ukazuje hranice paliva. Máme dost, máme malou spotřebu, takže pohodička. Tohle autíčka, hele, tady to celkem drží, ani to za mnou neplave. Zatím. No, a tady to dokonce drží líp na tom mostě, ty vole, to mě vomej. Jak je tohle možné? Ale tady už ne, tady už to zas, vole, vole. Jo, dáme tomu ohon na předek. Ne, neutáhne to, wow. Hrabačky jedem. Je, kobila, je. Značku urazíme. Hezky, tak. Přesuneme se vedle. Přesunem a vysunem a pak to tam zasunem. No, zasuneme leda tak prd. Já jsem teď spal, jsem nějak usnul u toho, tady u stolu, u kompu. Jsem se tak pečlivě chystal, že jsem i tuch. Sedmičku rovnou, tak. A to jedem to samý, co minulo, že ano? Ale tohle by už mohlo být rychle, co dělají, ne? Když já nevím, jestli dám dva úkoly současně. No tak, ty vole, ale malej čopeček, vole, a hned mi to hodí jedničku svině. Nahrávám a trvá mi to chvíli. Nevím. Bože, bude teď zas otravovat. Jeď ty hňupe. Nejsilnější motor a neutáhne to takovou drobotinu, jo? Na silnici ještě k tomu. Se zvedal v terénu, jak mi ti to půjde. Mě asi počkej, já ty vole, teď nevím, co mám na tom za gumy. My tam půjdeme přes ty louže, že? Wow, ty vole. Dobře no. Tak jsme právě oddělali pneumatičku. A péra. Krucíš. Moment, co máme? Opravit nádrž a zavěšení. Opravit. Ale gumu nemáme. Gumu nemáme, no. To nevím, kdo nám dá gumu teda. Já nenosím ani šprt z gumu, která by mě třeba pomohla. Počkej, jo, tohle. Je, vole. Dal jsem nápravu dolů. Na silnici jako možná dobrý, ale bych tu gumu potřeboval vyměnit. Jinak v terénu to bude stát za prd. Jeď, vole. To kolo má hrabat a ne brzdit. Mentálové. Mám tady nějaký auto. Počkej, kde mám toho Urala? Já nemůžu vykládat. Co mám tady, kde za auta? Jo, tady je servis, tady mám mod Ural a Vorona, jo.
Takže jedeme sem. Ostře doprava. Musíme si opravit gumu. Vyměnit zadní tuplák. To je tenhle Ural do háje. A kde je ten druhej? Dáme mu rezervní kolo. A tím pádem nemá nástavbu, jo? To je debilní. Ach jo. To je pitomý teda. Co děláš? Opravit. Kola opravím mu i zavěšení, vypnem, vezmeme katíka a můžeme pokračovat v krasojízdě. Kamže to vezeme, my to zase pojedeme, jo jasně, sem přes tu bažinu tady, no tak doufám, že projedem, tyjo. Že to projede. Protože jak říkám, já nevím, co má na tom za gumy nějaký, ty vole, nějaký na hovno. Tak to bude asi na hovno. Bude sranda. Je kopec prdele. Z hrdele. Jedem. A jeden mikrograf v kombinéze. Pečený. Že pozadíme, snad se ho zjede, ne? Jo, tu nápravu už budu muset zase zvednout. Jakmile někde zastavím, taky zvednu. Takže mě bude akorát dělat komplikace v terénu. Jo, on driftuje tady, jo, hezky, no. To si děláš srandu? Jo, my máme vyplay ten. Je to změnit zavěšení téhle. Dáme předek a jeden. No, to bude zajímavý teda. Jsem se neuvědomil, že mám špatný pneumatiky. Takže to bude stát za prdek. My si asi budeme muset zavolat pomoc. U závěrku tohle to nemá. To jsme na suchý hlíně, jo, a se to tady plouží. To je jako fakt, jo. Dublejt, jo. Debilní šutry, idiotský.
A to jsem na suchý hlíně, jo. Zaber kurvajs, čopajs. To si děláš prdel. Já vyrostu, ty vole. Co tady máme poblíž? Poblíž trochu z ruky. Tajgu, tyjo. Tajgu s čím? S málo palivem především, což je problém. No, tak to mám teda pěkný problém. Ještě hodně zajímavý, protože s tou tajgou... se daleko nedostanem, ty vole. To můžu chcípnout. Kde mám tam toho Urala? Jo, ten je tady, aha. No nic, hele. A jdem na pomoc, no. Protože to jinak nedám, vole, nikdy bych se posral. No tak jsme tu. Wow. Tak kámo. Přáhneme a jedeme. Žádný, že se s tím budu tahat sám, vole, pěkně mě pomůžeš. Aha. To chci říct, že se z toho nedostaneme, nebo co? Ty kráso, co je? Tam se to tam nějak zaseklo o něco úplně. Když je ten vlek zaseklý. Ale přitom nevypadá zaseklý. No tam je kamínek, což o to, no ale... No nic, tak já to tady prostě odpojím. Ale tam otáhneme nejdřív teda kata a potom ten vlek. To mě vomel teda z toho, tyjo. To se nám to zkomplikovalo, vemu si vanilu a je to v prdeli. Prostě to nezvládne ani náhodou. Ani teď s tímhle bejkem jsme to neprotáhli. Nevytáhli přes kamínek. Nic, tak pojedu zvlášť s tímhle a zvlášť pro vlek. Tak ho budu muset zvažovat, co budu brát za auta, hlavně jaký tomu dám gumy, že? Krucí písek, minimálně ty offroad. Ne silniční, on má silniční gumy. 100%. Nebo univerzály, a ty jsou na nic. No, chybička se vloudila, no. Já jsem jenom hodil do garáže, koupil jsem náho na předek a tradá, že? A úplně jsem zapomněl, že tady jedeme do takového nic moc terénu, že?
No a ten kat na to nemá s těma gumama. Hele, jen tak z prdele zkusím, jestli to pojede, jo. Hele, ono to jede, čověče, ale jak dlouho? Zrovna jsme v tom bahně. Jeď, vole. No, pokud projedu tím bahnem, tak pak už to bude dobrý. Jen teda nemá sílu na ten přívěs. A jsme dojeli, jasný, hele. Vyměníme auto, vezmeme zase událka a vytáhneme to aspoň tím blátem. Mně se zase nechce takový kus vracet. Jo, takže myslím si, že tady už by to mohl zvládnout snad. Z jednoduchého úkolu, jak jde udělat komplikovaný úkol. Jak snadno. Tak jedem. Je ještě někde loužička, já se musím podívat na mapu. Už ne. To už snad vyjedem teda, ne? Tady to vyjedu, hodím bokem. Jeď, vole. Tak bez vleku to dá, no. S vlekem to je problém, ten bude asi nějaký. No, přece jenom zem panely, že jo. Něco by měli vážit. Au. No, jenomže já tohle nepředám. Já musím předat nejdřív ty desky. Joj, pozor, pozor, pozor. Divochu. Jo, zkrátkou, ano. Jedna mikroskratka. Psa hejsa. Musíme sem doleva. Když jak dívej, vole, jen to převrátit. Tyjo! Bacha, strom. Au, co je? Jsme tu. Tudy, tuju. Ale kam to chtějí teď? Nevím, já to nechám tady na chodníku. Tady se aspoň nepropadneme na chodníku. No, tady se vrátím teda pro přívěs. Zatáhneme přívěs. Teď jsem si to tady rozrejdil, takže to půjde asi malinko hůř. Tak já zkusím mimo ideální stopu. Ať si to nerozhajtuju ještě víc. Hele, bacha, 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 bacha. Oplá, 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 ty krávo.
zatracený vlaku. Přívě se, vole. Co mi to tady děláš? Co mě to tady provádíš? Stoj! Já stojím blbě. Jasně, takže my si s ním trošku tady zakvedláme. Tak. A jedeme, jo. Musíme tam ty panely dovést, teda ty desky. Destičky. Panelové destičky. No prosím, dal tam mi dvojku, mistr. Tak nevím, jestli to není i tím přívěsem, jestli nějaký enormně těžký, extrémně. Jo, tady to rozčvachtáme ještě vedle. No moc to s ním nejde, opravdu. Přebrodit se tady nemůžeme, no, to určitě ne. Skoro je zbytečný takové vzorky na ten přívěs do bahna. Se spíš by hodili auto, jeď, pane řidiči. Rychlíme, ne? No, je to tady rozježděný. Jo, už to jede dobře. Ještě nás tady zpomalí teda tahle loužička. Tady poznat, jestli jsem měl vedle nebo ne. Tak, jedem. Teď už jsme tam. Krapet velký zdržení, zpoždění. To byl keříček nebo kořený sakráček, no to občas nepozná, co to tam vlastně je. I od drn trávím si můžu tady zničit péra. Jako se mi to stalo, když jsem měl prázdný pro ten vlek. Takový rány. Jeď, kámo, všem kousek. Tady by to šlo si zkrátit, že? Radši ne, půjdeme po cestě. Jo, tady si to můžeme zkrátit. Nepatrně. Tady pomucháme. A vykřičníčky.
Dělám takhle. Takže na pětku to je moc náročný. A zbytečně rychle tady taky nechci. Jeď, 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 jeď. Nás to stavuje doprava. Jo, tadyhle to máme předat. Aha, aha. Jo. Vrtulník je pryč. Vyměnit auto za katíka. Náhradní díly. Ještě ten kontejner. Vyměnit auto. Aha, nejde. Dobře. Takže to je kus kontejnerem. Už jsem na to zapomněl, že to tady mám vlastně nachystaný na tohleto. Něco se mě odemklo a máme nový vrtulník dokonce, no hezky. 20 018 zkušeností, úroveň 18. No koukej na to, máme krásnou helikopteru, hele, tady je vidět skrz. Čekej, z jakého auta tam uvidím líp. Vyměníme, zkusím tohle Urala. Neuvidím tam z ničeho líp. Bych asi musel dát ten... fotorežim. Jo, takhle. Máme to nějaký rozmazaný. No a máme tady krásný heliport s krásnou helikoptérou, no super, tak teď už jenom nasednout a jet, že? Nebo letět teda. Tak jo, dneska je to všecko. Příště zase budeme pokračovat, tak se mějte a čus.